Ahoj, já jsem Petr z La Pizza Pizzerie a dneska tady máme naši nabídku pizz a společně si najdeme tu nejoblíbenější vašeho favorita. Napište dolů do komentáře, no a já už nebudu zdržovat, dejte odebírat a jdeme na to. Máme tady pizzu margaritu, je tady pomodoro San Marzano, mozzarella, parmežáno a bazalka. V jednoduchosti je krása, nevím, jestli si tolik z vás dá margaritu, já si ji občas dám velice rád, ale když jsme u té jednoduchosti, tak tady máme pizzu číslo 2, pizza prosciutto. Máme tady pomodoro San Marzano, mozzarellu a šunku. Rád bych řekl klasika šunková, akorát, že nikoliv. Naše šunka je velice kvalitní a právě proto je tato pizza fakt dobrou pochoutkou. Pizza číslo 3, moje nejoblíbenější pizza brokoli. Pomodoro San Marzano, mozzarella, brokolice, česnek a pancetta. Tato skvělá kombinace těchto dvou chutí je naprosto skvělá symbioza mezi oběma a je to dokonalost. Fakt, jestli můžu něco doporučit, měl jsem opravdu fakt všechny pizzy z nabídky a brokoli je fakt můj obrovský favorit. Svýho favorita napište dolů do komentáře. Pizza číslo 4, capricciosa. Je tady pomodoro San Marzano, mozzarella, šunka, žampiony a bazalkové těsto. Tady máme spíš takovou zajímavou jízdu chutí od vlastně bazalkového pesta po skvělou a kvalitní šunku. Fakt nevím, jak bych to měl přirovnat, ale musíte ji určitě ochutnat proto, abyste pochopili, jak moc dobrá ve skutečnosti je. A pro ty, co říkají žampionům ne, tak ano, tak tady musíte určitě zkusit, protože já je nemusím, ale stejně jsem se podvolil a můžu říct velký palec nahoru. Ale teď obrovská proměna, je tady pizza Hawaii. Tu přeskočíme, protože byste jíst neměli. Pizza číslo 5, jak jsem ji zmínil, pizza Hawaii. Někdo miluje, někdo nesnáší, ty správní nesnášej, jako jsem třeba já. Proti gustu žádný disputát samozřejmě, ale nalezneme zde pomodoro San Marzano, mozzarella, šunku a samozřejmě ananas. Ale teď vážně, pokud milujete pizzu Hawaii, napište to do komentáře, pokud ji nesnášíte, napište to taky do komentáře. Ale jdeme teď na pizzu číslo 6 a to je americano. Pomodoro San Marzano, mozzarella, šunka a kukuřice. Je to taková vylepšená prosciutto, za mě ta kukuřice je velký plus, rozhodně doporučuju. Pokud už jste prosciutto přejedený, už jí máte hodně, věřte mi, že tohle, i když se jedná pouze o kukuřici, je něco, co pozvedne tu chuť. Pizza číslo 7 a to je pizza olive. Je tady pomodoro San Marzano, mozzarella, olivy a gorgonzola. Pokud nesnášíte olivy, tady to bude něco, co vám opravdu změní názor. Každopádně u nás naleznete pouze černé, ale doporučuji samozřejmě, pokud budete pít doma, i ty zelené. Opravdu to stojí za to a my se můžeme přesunout k pizze číslo 8. Pizza číslo 8 a to pizza vegetariána. Pomodoro San Marzano, mozzarella, špenát, žampiony, kukuřice, cibule a bazalkové pesto. Je takzvaně plná barev, ale nejen to, i skvělých chutí. Pokud jste neměli, rozhodně doporučuju. Pokud už jste měli, tak mi rozhodně dáte za pravdu. Je to fakt zajímavá kombinace. Pak ještě miluji k tomu přidat i něco navíc, třeba kuřecí maso. Chápeš, jako vegetariána a kuřecí maso, jakože? Pizza číslo 9, pizza salame. Pomodoro San Marzano, mozzarella a salame Milano. Samozřejmě pizza a salám, to je prostě dvojka, něco jako zadek a hrnec. Bum! Je to nejlepší, stejně jako pizza pepperoni, když to převedeme do západního světa. Absolutně doporučuji, tahle ta kombinace, ať už se to kdekoliv nazývá, jakkoliv jako antivegetariána, salámová nebo u nás salame, totálně doporučuji. A jdeme na poslední pizzu z našeho seznamu. Dneska jich bude pouze 10. Pokud byste ale chtěli pokračování a další nabídku z La Pizza Pizzerie, doporučuji zanechat like a komentář, ve kterém to zmíníte. Pizza číslo 10, spináči, pomodoro San Marzano, mozzarella, pancetta, česnek a špenát. Počkej, co máme k té spináči? Pancetta a špenát vytváří jedinečnou chuťovou symfonii, která vás překvapí svou hloubkou a intenzitou, jasně. Když už máte pocit, že vám salám stačí, přijde špenát a úplně změní pravidla hry. Jakože jo, ale zase jde o to, že to asi nemůžeš srovnávat, protože mi přijde, že ten salám si prostě dáš, když máš chuť fakt na něco jako slanýho, takhle. A tohle je taková
Jasně, taky rys s poslaným, ale že mi přijde taková jako jemnější, víš co, není to tak agresivnější jako ten salám. Ale přijde mi fakt dobrá, jakože přímě, fakt že jo. A než se s vámi rozloučíme, tak nějaké fakty na závěr by taky nebyly na škodu. Takže zůstaňte až do konce. Věděli jste, že první zmínky o něčem podobném jako pizza pocházejí už ze starověkého Egypta? Právě Egypťané připravovali placky, které pak přebrali Řekové a nakonec Italové dotáhli recepturu k naprosté dokonalosti. Mamma mia! Ne, samozřejmě, pokud jste si mysleli, že pizza jako taková instantně musí pocházet z Itálie, je to mýtus. A teď tady máme takový druhý menší fakt, taková třešnička na dortu, teda spíš třešnička na pice, a to je pizza Hawaii. Jak už jsme zmínili, pizza Hawaii mi úplně nesympatizuje, ale proto tohle to neříkám. Myslíte si, že pizza Hawaii pochází z Itálie, že ji udělal nějaký Ital jako pomstu svýmu národu? A nebo že snad pochází z Havaje? Tak při obou dvou možnostech jste na naprostém omylu. Pizza Hawaii vznikla v Kanadě. Ano, tenhle kontroverzní kousek světa, nebo spíš kousek pici, vznikl v 60. letech právě v Kanadě, kde jistý Kanaďan ji vynalezl, nevím kde, nevím kdy, ale bylo to v 60. letech v Kanadě. Svět už nikdy nebyl stejný a to mě trošku deprimuje. No nic, já doufám, že jste si dnešní video nějakým způsobem užili, něco vám předalo, něco vám zase vzalo. Já se s vámi loučím, nezapomeňte dát odběr, like, komentář. No, vidíme se u dalšího videa. Ahoj!